Je mi jedno, kde bude můj debit debitu. Jediná modlitba, ať je to nádhera. A svět má zas víc o jednoho frajera. Bytej a zdráv, teoretik jako student práv. Anatomie, symetrie, vědy, kandidát. Jeden červený diplom, prosím páč. Za lajnou čeká na povel, už fakt nervózní hráč. Sotva 3 zvuky vděčný, už je tu hvězd konečný. Promiňte dámy, slečny vlastní. A tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, tvůj polovčasnej náhradník. A tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, a odteď aspoň záložník. Dožil jsem si střík, 100 mateřských flík, hned když jsem tě prvně slík. Jsem vrátit všechny prachy za vstupný na svět, kde není mi nic dostupný. Hledal a lovil víry i kusy nevkusný, založil profil s názvem Noce zvíře pokusný. Bytej a zdráv, teoretik jako student práv. Anatomie, symetrie, vědy, kandidát. Jeden červený diplom, prosím páč. Za lajnou čeká na povel, už fakt nervózní hráč. Sotva 3 zvuky vděčný, už je tu hvězd konečný. Promiňte dámy, slečny vlastní. Tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, tvůj polovčasnej náhradník. A tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, a odteď aspoň záložník. Dožil jsem si střík, 100 mateřských flík, hned když jsem tě prvně slík. A všechny sny, co stávají vedle mě teď spocený, kapou na zem, po který vítěz kráčí. A nejnepodstatnějším faktem pak se může stát, že za lajnou čekají další vděční hráči. Odcházím zbytej zbytu po debitu. Jsem náhradník a premiér všech premiér, co tobě říká dík, že zrovna já tě slík, tvůj polovčasnej náhradník. A tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, a odteď aspoň záložník. Dožil jsem si střík, 100 mateřských flík, hned když jsem tě prvně slík. Tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík, tvůj polovčasnej náhradník. Tak ti říkám dík. Naopak túto hru budete hrať všetci 4 a volá sa jedno slovo. A budete vytvárať vlastne dej tak, že každý má z vás jedno slovo, ktoré si budete medzi sebou podávať a tak budete vytvárať vety. Ahoj. Šárko, všechno Nejlepší k tvým, narozeninám, který jsou, zítra, nebo už byly, ne, ty budou, zítra, nebo už, nebyly, nebo a tak zítra, budou včera, co, jsi byla doma, a dneska tu, jsi nejsi. Možná zítra, ne, takže ti přejem, všechno nejlepší, krásný, veselý, super, nejlepšejší, někdy dobrý je i zlý. a tak
Budem. Kámoši? Nebo nebudem. Ne. A třeba Budem? možná i když Dobře. tak může Dobrý. být dobrý. Vy jste se už do toho zamotali úplně. Ahoj Šárko, sice se neznáme, ale přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Co jsem já, co jsi mi nesehnala ten lístek, jo? Podívej se, kde jsme. Tak Šárinko, všechno nejlepší k tvém 22. narozeninám. Šárinko, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdravíčka, štěstíčka, lásky a taky peněz. Milá Šárko, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky a sluníčka. Šárko, všechno nejlepší k narozeninám, 22 letům. Všechno nejlepší, hlavně se pořádně opít, tady v práci. Šárinko, všechno nejlepší k tvým narozeninám. Přejeme ti hodně štěstí, ať se ti splní vše, po čem ve svém životě toužíš. Hodně úspěchů v osobním i v pracovním životě. No? a měj se pořád stejně dobře a příští rok se za náma vrať. Těšíme se tady na tebe. Počkej. Žádnej, všechno nejlepší k tvým 22. My chcem k dětkovi na doma, takže už to chcem ukončit. Takže všechno nejlepší a ať máš ještě větší prsa na internetu. Jo. Všechno nejlepší a zombie tě vezme na pokoj. Přijel zombie. Tak Šárko, všetko nejlepší k tvým narozeninám. Ty, jestli mě budeš něco provádět. Já si to zjistím. Šárko, takovejhle je Ráďa kamarád, že ti nechce popřát. No? Takovej je kamarád. Tak dej aspoň pusu. Ne, smaž to. A ty mě taky nefollow. Už? Co běží? No tak já nevím, jak jsem se tady v tom videu ocitl, ale jako všechno nejlepší. Přeju. Já jsem vlastně Siri, všechno nejlepší. Milá Šárko, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky a hlavně sexu! Tak Šári, všechno nejlepší a pořádně to oslavte s holkami. Ahoj Šárinko, přejeme ti všechno nejlepší k 22. narozeninám. Všechno nejlepší, sice tě neznám, ale všechno nejlepší.
Chceme popřát Šárce všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí a zdraví a přejeme přímo tady z našeho velkého města v Praze. Pro televizi Nova Roman Hloch. Ahoj Šáry, strašně moc se tě omlouvám, že tento týden nemůžu přijet, bohužel musím jít do práce, ale tímto způsobem ti chci popřát hodně štěstí, zdraví, lásky, splnění životních přání, všeho, co si přeješ. Doufám, že to tam pořádně oslavíte, strašně moc mě mrzí, že to nemůžu oslavit s vámi, hlavně s tebou. Tak se tam krásně mějte, pořádně to oslavte a doufám, že se co nejdřív uvidíme. Čau! Šárinko naše. Šárka naša. Tímto videem bychom ti chtěli připomenout, jaké to tady s náma bylo krásné v zimě roku 2011 až do půlky února roku 2012. Týmto bychom ti chceli připomenout, jaké to tu bylo s nami krásné celý rok 2011 až do polovici februára roku 2012. Strašně nám tady chybíš. Strašně nám tu chýbáš. Chtěli bychom ti také popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, lásky, pořádného chlapa, konečně. A ať se úspěšně dostaneš na vysokou školu taky. Ano, chceli bychom ti velmi poblahoželať, veľa šťastia, zdravia, lásky, poriadného chalana, úspešné prijatie na vysokou školu. A buď stále taková úžasná, jako si teď. Hej, buď furt taká super, ako si bola doteraz, lebo je to ozaj dobré. Tak ahoj Šárko. No takhle to nejde, jako když mi nic na to neřekáte. Já si dělal říct, ale bez toho. No tak jako sorry, tady já chci začít hezky. Nešej mi na čepicu. No, tak znova. No, tak znova. Tak to. A mávník, až to dělá. No, a ne teď, no prostě až to sepneš, tak mám. Můžeš takový to vystřihnout, ne? No, dělej. No tak ahoj Šárko. No nejde. Já si myslím, že ji taky pozdravíte. Takhle ty jsi tady jako to, říkáš, že to bokecáš. Jo, tak vy budete jenom koukat takhle, jo, smutně. Tak to, no, tak ještě jednou. Tak ahoj Šárko. Takže já bych ti chtěl popřát za kluky, oni ti popřeju také potom. Všechno krásný k tvým 20 přesně, 22 nám. No tak znovu zase, tak já nevím kolik je. 22! 22 je, dobrý. No tak 22 dá. No tak znovu, tak počkej, já si to musím přebrat, když je 22. Počkej, tak si to prvně sepiš asi na papír, ne? Ne, já si napíšu akorát ten den. No tak ahoj Šárko, takže já bych ti chtěl popřát všechno nejlepší, nejkrásnější a všechno ostatní okolo k tvým 22. narozeninám. A ať se ti dál v životě hezky daří a ať hezky studuješ, jestli budeš studovat dál, potom ať dobře piješ a ještě bych, no ať tě doprovází síla. Studuje, to je jasný. Jo. Když budeš studovat, ne? Ne, tak ať hezky si dostudovala a ne, to se musí znova, to se nám nemůže dát, to se...